Český křišťál je ve světě pojmem. Poprvé ho na konci 17. století vyrobil vimperský skelmistr Michael Miller. A tím se taky zapsal nesmazatelným písmem do historie oboru. Po víc než 300 letech dobývá planetu jeho jmenovec, sklář Igor Miller. Jen místo na Šumavě tvoří v Holicích u Pardubic a zaměřuje se na repliky renesančního a secesního skla. Jeho výtvory jsou natolik výjimečné, že po nich touží sběratelé ze všech koutů planety. V čem tkví jejich kouzlo? To zjišťovala Sylvie Dymáková. Bylo to tam jak v pekle, všechno bylo začouzený a teď prostě ty otvory, co tam hořelo, a líbilo se mě to. Ono to tam taky jako tak smrdělo specificky a bylo to tam prýma. Takhle Igor Miller vzpomíná na dobu, kdy chodil do práce za svým tatínkem, který byl sklářem. V té době ještě ani nenavštěvoval školu a už věděl, že nic jiného dělat nechce. I ve školce, když jsem neuměl psát, vždycky se nás ptali, co budete dělat, tak jsem už maloval tu pec. Já říkám, no to je pec sklářská, to já budu sklářem. Nikoho tudíž nepřekvapilo, že o pár let později nastoupil na sklářskou školu v Železném Brodě. Chtěl znát všechny techniky výroby a zdobení křehkého materiálu. Okouzlili ho secese a renesance, jenže to byly umělecké styly, které se tam nevyučovaly. Měl jsem tam kamaráda skláře, který to ovládal. Ten si mě vzal tak pod křídla a naučil mě spoustu prostě těch technik. Přes den chodil do školy, po večerech se učil nové techniky, po nocích četl knížky o skle a snil o tom, že jednou bude mít vlastní huť. Když se mu naskytla možnost pracovat v oboru v Americe, neváhal ani minutu. Jeho cíl byl jasný, vydělat peníze na své podnikání. A po několika letech se mu to skutečně podařilo. Vrátil se domů, koupil ruinu a začal budovat. Volal jako, hello, já jsem v Holicích, můžu přijet? A říkám, no můžeš přijet, co děláš v Holicích? No já jsem tam si koupil sklárnu. Ten objekt byl vybydlený. Na záchod jsme chodili na obecní úřad a takový. Koupat jsme se jezdili do bazénu, že jo, umýt, než jsme to vybudovali do Pardubic a do Hradce, ale důležitá byla pec, takže se stavěla pec. Když jsem tam seděla u té první skleničky, jsem brečela, protože to bylo nádherný, jako když ta sklárna se pustila a oni vlastně ten sen se mu splnil. Protože on zatím šel opravdu asi celý úplně, že jo, protože to chtěl vždycky. K výrobě secesního skla ale musel ještě kus cesty ujít. Díla z téhle doby se vyznačují bohatostí tvarů, přírodními motivy, ale hlavně specifickou perletí. Právě její nanášení neboli irisování bylo kamenem úrazu. Jsou to oxidy kovů na to nanášený za tepla, který vlastně tam udělají ten listr nebo ten povrch, ty roztoky. Oni byli tajný, je docela problém získat nějaký ty receptury na to. Igor a jeho kolegové se učili metodou pokus-omyl. Roztok si míchali sami a snažili se přiblížit barvám a postupům, které používala legendární americká sklárna Tiffany. Ale pořád to nebylo ono. Experimentovali jsme s tím v počátku dost a vůbec se to nedařilo. Po čase přišli na to, že cesta nevede přes oxid cínu nebo stříbra, ale titanu. Výrobě nádherných barevných váz, lamp a svícnů už tedy nic nestálo v cestě. Veškerý vázy, co tady máme, mísy a to, tak je to všechno dělané z volné ruky. Prostě nepoužíváme vůbec formy. Všechno vzniká za tepla přímo na huti. Ani zdobení neprobíhá za studena. Vyfoukaný tvar se obalí v barevném skleněném prášku a další rozstavenou hmotou se dekoruje. Až úplně nakonec na hotový výrobek teplej se stříká tekutej roztok. Zapeče se to tam opravdu hluboko, takže se to vlastně neumije nic. Nedá se říct, že jedna věc je nejtěžší a ty ostatní jsou lehký. Celý ten proces je jakoby těžký, stejně těžký. To je jak závod, že se to musí vlastně od začátku do konce jet, že se nemůže jakoby polevit. To se naopak musí při chladnutí, které se nesmí uspěchat. Nedočkavost by mohla způsobit, že se pracně vyrobený kus prostě zničí. On, když je hotovej, tak má furt neustále nějakých 700-800 stupňů a musí se pomaličku schladnout, protože kdybyste ho nechala postavený na venkovní teplotě, tak bude tak prudce chladnout, že až praskne. Igor Miller se snaží držet původních postupů. Umí opravit i originální dobové lampy, které poničil zub času. Není proto divu, že jsou výrobky z jeho dílny k vidění i v umělecko-průmyslovém muzeu. A jezdí k němu dokonce sběratelé z Holandska, Německa, Španělska, Francie, ale i Ameriky. Někteří chtějí repliky, jiní žádají záchranu starých skvostů.
ten originál se dneska pohybuje v řádech desítek tisíc. Jo. U nás to pořídí za zlomek té ceny. Jo. Samozřejmě to není originál, ale kvalitou to je srovnatelný. Igor je ve své dílně šťastný. Ale i po letech má pořád na paměti, že sklo je živý materiál a musí se k němu přistupovat s pokorou. Pořád nejsem nad ním pánem. Jo. Přijdete ráno do práce a zjistíte, že to, co jste včera udělali, tak je to všechno popraskaný a ani nevíte kvůli čemu. Myslím si, že o něm vím dost, ale občas se spolu perem, ale furt mě to baví. No. A teď vám